Minulá hádanka. Co to je? Vidíte to každý den a přesto to nevnímáte. Mluvíte o tom a přesto to neslyšíte. Je to důležitější než jméno a tvář. Odpověď na tuto hádanku byla myšlenka a názor. Ať se vám ji lidé snaží sdělit, vy je ignorujete. A nedáte jim ani tu nejmenší šanci se projevit. Jak chcete poznat moji tvář, když neposloucháte, co říkám? Jak chcete odhalit pravdu, když mi nevěříte? Podívejte se ještě jednou. Další část mé hádanky hledejte na mém Instagramu. Jsou tam 3 fotky s písmeny. Spojte je a získáte odpověď na to základní. Stačí uvěřit ve správnou chvíli. Věříte mi? Takže já ti poděkuju a ty. Nejfake!